Zdarec, vítám vás u sledování dalších Cool Games. Tenhle týden byl tak trochu speciální, protože jsem, hádáte správně, nehrál žádnou novou hru. O Falloutu se bojím mluvit, o Star Wars už pro změnu nechcete slyšet, takže místo recenze si dáme hutné dojmy z Alfy Kingdom Come. Nejdřív ale jdeme na novinky. Pokud jste hráli povedenou adventuru Life is Strange, asi jste se už naučili vyslovovat jméno herního studia Dontnod. Máte ode mě palec nahoru, protože tenhle název budeme skloňovat i nadále. Ať už díky druhé sérii Life is Strange, anebo novému projektu Vampyr. Vývojáři o něm dali vědět už dřív, až tento týden ale konečně odhalili první detaily, které se tváří, poměrně nadějně. Příběh se začne odehrávat na konci první světové války a vžijeme se v něm do role doktora Jonathana Reeda. Pokud víte něco o zdravotnictví ve 20. letech minulého století, pak už vám asi došlo, že nepůjde o nějakou roztomilou doktorskou telenovelu. Ne, naopak. Jonathan nezvládne jednoho ze svých pacientů, ten ho v amoku pokouše a voilà, vampír je na světě. Ihned ale zapomeňte na to, že hra bude další vyvražďovačkou nevinných lidí. Jonathan bude muset čelit morálním otázkám a neustále balancovat na hraně závislosti, do čehož samozřejmě budete náležitě namočeni i vy sami. Vývojáři totiž naznačují, že bude možné do jisté míry přehlížet vaše nově objevené já, ale kdybyste se jenom trošičku napili krve, jenom trošičku, získáte nadlidskou sílu. A že bude potřeba. Od jistého okamžiku totiž nebude Jonathana zajímat, jestli si umyl ruce před operací, ale začne řešit, jak se postavit dalším krvesajícím konkurentům a jiným démonům. Teď jenom počkat, až se tahle věc zmotní. Podle všeho se dočkáme až roku 2017. Dnešní den není výjimečný jenom tím, že vychází Cool Games, ale také začíná multiplayerová beta Uncharted 4, jo. Pokud jste si koupili kolekci remasterů předchozího dílu, pravděpodobně jste už na své PS4 tuhle novinku objevili a já musím dodat, že je o co stát. Nesnad proto, že by byl multiplayer v podobných hrách bůh ví jak vítanou záležitostí, ale zkrátka proto, že si tu vytouženou čtyřku můžeme konečně částečně osahat. K dispozici je bohužel jen dvojice map a jediný mod, ale za to si budete moci vyzkoušet, jak probíhá multiplayerový boj s parťáky, které ovládá umělá inteligence. Fakt. Jmenuji se Mysticals a pomohou vám svými speciálními útoky i vlastními zásahy do dění. Jeden za sebe udělá kompas, abyste jednoduše odhalili protivníky, druhý je třeba zpomalý a tohle celé by mělo zaručovat hodně legrace. Vývojáři se samozřejmě nezapomněli zmínit o tom, že na PS3 by nic podobného nikdy udělat nemohli. Haha. Což už ale nefunguje jako punc nějaké výjimečnosti, ale jako lehce zasmrádlá marketingová technika. No nic, hele, tohle nechme stranou, Uncharted 4 je svým způsobem tady a to se musí vyzkoušet, takže doufám, že se ke mně někdo o víkendu připojí. Teď už ale méně sluníčková zpráva. Vyšlo Just Cause 3, což je super, to je jasný, o tom jsme si říkali minulý týden, ale hře se nějak nedaří být konstantně plynulá. Pokud bychom si to měli zhrnout, konzole mají velké problémy už jen se 30 snímky za vteřinu a načítací časy, ty jdou do minut. První patch neoblíbené loading obrazovky sice trochu zkrátil, pořád to ale není úplně ončo. Na počítačích se pak objevují nepěkné glitche, kdy se doslova rozpadá grafika a hráči si stěžují, že i na nejnovějších počítačích nemají šanci pohodlně hrát. Zprávy o závratných 10 snímcích za vteřinu nejsou ničím výjimečným. A určitě uznáte, že takhle jsme si start té nejakčnější hry roku určitě nepředstavovali. Pokud tedy pořád váháte, sledujte pečlivě internet a raději ještě chvilku počkejte. Když jsem na začátku říkal, že se už nebudeme bavit o Battlefrontu, trochu jsem kecal. Máte smůlu. Vychází totiž DLCčko Battle of Jakku, které přidává novou lokaci a herní mod Turning Point až pro 40 hráčů. S Jakku se pak pojí důležitá část příběhu, která bude zároveň sloužit k překlenutí doby mezi 6. a 7. filmem, jehož premiéra se neúprosně blíží. Právě na Jakku se totiž 29 let před dějem filmu Síla se probouzí odehrála masivní bitva, ve které využili rebelové své převahy a tak trošku roztahali vojska Impéria po kamenité pláni. Tohle všechno si budete moci prožít i díky zmiňovanému modu, který je vlastně takovým zrcadlovým opakem Walker Assault, kde zase měli navrch Stormtroopři. Uvidíme, jak se vývojářům podařilo vybalancovat sílu obou z nepřátelných stran. V případě bitvy na Hotu to totiž byl trochu problém a bylo by hodně nemilé, kdyby se historie opakovala. Pro úplnost jenom dodávám, že už od včerejšího dne bylo DLCčko přístupné všem, kdo si Battlefront předobjednali. Od 8. prosince pak dostanou vstupenku všichni ostatní. Pokud jste sledovali první díl mé speciální minisérie z hraní Alfy Kingdom Come, pak jste určitě pochopili, že u mě doma momentálně zavládnul středověk.
Musím potvrdit, že přinejmenším po této stránce na mě hra od českých War Horse zapůsobila a strávil jsem pěkných pár hodin pročítáním kvalitních historických pramenů na Wikipedii. Ne, teď vážně, Kingdom Come mě v tomhle týdnu docela pohltilo a já po večerech zkoušel všechno možné, co s aktuální verzí jde i nejde dělat. V první řadě mám dobrou zprávu, zlepšil jsem se v boji, ale pořád to není úplně ono. Umím si představit, že zpracovat souboj realisticky je solidní výzva. Mám jen trochu strach, aby to hráče ve výsledku spíše neodradilo. Zatím největší problém mám s tím, že směr vedení meče ovládá stejná páčka, kterou se rozhlížíte. Často se mi proto stává, že jednoduše uhnu pohledem od zalokovaného nepřítele a veškeré snahy neumřít berou za své. Klíč je v načasování, samozřejmě. V tomto ohledu ale klade Kingdom Come před hráče poměrně velkou výzvu a pokud čekáte, že souboje budou plejádou kotrmelců a křečovitě navazujících komp, vidíte to špatně. Pravděpodobně jsem ale jenom levej a musím víc trénovat, fajn. Další věcí, která mě zaujala, je prostor, na kterém se alfa odehrává. Vesnice, osada, širé lány, les. Těžko zakrývat, že jsem grafikou Kingdom Come ohromen. Je to ale vážně ten pocit přítomnosti něčeho notoricky známého, který mě nutí nad tím vším celým pořád přemýšlet. Až v tomhle ohledu lze totiž poznat, jak je svět fantasy her, no prostě fantaskní. Koukal jsem se třeba na Dragon Age, samozřejmě i Zaklínače, a v porovnání s Kingdom Come je najednou škoda, že stromy vlastně nevypadají jako stromy a celkový pohled do krajiny nepřipomíná nic moc pozemského. Ne, že by to bylo na škodu, nebo jsem chtěl na úkor technologické ukázky nedokončené hry kritizovat nějaké úspěšné tituly, vážně mi ale prostředí Kingdom Come sedne a v mnohem mi připomíná mravenčí práci vývojářů z Bohemia Interactive při práci na Armě. Stačí totiž zajít do lesa, vyjet myší po stole trochu výš a zadívat se do korun stromů. Hezčí les jste fakt ještě nikdy neviděli. Hezký svět bez lidí by ale samozřejmě byl k ničemu, takže je celkem zajímavé sledovat, jakým směrem se napříč vydanými verzemi alfy ubírá umělá inteligence obyvatel samopše a mrchojet, kteří vám spolu s vojáky dělají po celou dobu společnost. No, musíme vzít potaz, že se vážně jedná o alfu a výváři navíc upozorní na to, že se mohou dít hodně divné věci a oni se fakt dějou. No, prostě a jednoduše, neskoušejte někoho zabít, není to sranda a pravděpodobně budete muset hru spustit znova. Na druhou stranu je vážně pěkné sledovat jednotlivé činnosti lidí v konkrétním čase, a to i přesto, že to ve hrách není bůhvíjaká novinka. Poslední věc, ke které jsem chtěl utrousit pár slov, jsou questy. Vy, kdo jste už alfu zkoušeli, je pravděpodobně znáte. Já si jim rád prošel a vyzkoušel možnosti, které alfa nabízí. Na rozdíl od škarohlídů, kteří poukazují zejména na to, že jde o triviální zadání a průhledné zápletky, já v nich vidím budování solidního příslibu, aby na již zpracovaný systém mohlo být naroubováno něco dějově propracovanějšího. Už jen to, že questy můžete začít řešit z různých stran, je fajn a navíc dochází i na tak malém prostoru k relativně zásadním volbám, podle kterých se k vám ostatní posléze zachovají. Pro mě rozhodně je příjemné zjištění a ukázka toho, že i s neustálým bobtnáním funkcí a možností by s Kingdom Come mohla být dobrá hra. Pokud vás zajímá víc, sledujte další díly minisérie a těšte se na příští rok. Vydání totiž bude předcházet ještě beta, ke které současná verze hry spěje mílovými kroky a už teď se nemůžu dočkat, co dalšího do hry přibude. Pro tento týden je to všechno. Ještě jednou ale připomínám, že nás o víkendu a taky v následujícím týdnu čekají multiplayerové hrátky, a to v Battlefrontu, Uncharted a hlavně Rainbow Six. Buďte naladěni a uvidíme se zase v pátek.